Jeden prostředí bude, ještě půjde. Tak, dobrý, jdeme sem. Je blbě. Háčko. To, ne, to nemůže dopadnout tohle. Tohle nemůže dobře dopadnout, máš pravdu. Ty jsi, Viktore, přes šroubky tady a matičky, jo? A hlavní architekt je tady teda. Je to rozdělený. Šrouby a matice. Teď vám to chci pustit tady na YouTube, ale. Super! Mám rád. DJ, ještě DJ je Michael. Tak potřebujeme Ječko, jo? Jo, najdeme. Je jako Jirka. Tam bude, jo? Jo. No to... Ne, to není jo. Já myslím, že i přestup Harry Hokejna se rodil s nás. Já přemýšlím, já jsem si úplně zapomněl, jak to zněl jako Patovi a Matovi. A daleko lepší než Pat a Mat. Já jsem zjistil, že to je naprosto kultovní seriál v Holandsku. A v Holandsku to má název Burman a Burman. Což znamená soused a soused, ale je to jako podle mě hrozně lepší než Patamat, jo. Našel jsem se to vůbec na hlíbu. Ne, je to skvělý. A navíc mě to jako konečně poskytlo naprosto fantastický důvod, proč odejít domů, protože nemám důvod. No, samozřejmě. No, Carlos, ten už to taky koukám asi na to. Tady to asi zastavím a dotočíme to v pondělí, ne, ten zbytek. Pojď nám musí pomoct. Přicházím 17. července 2024. Martin Minha stále tvoří svoji... Dele ty vole, já už se tomu nemůžu. Pana premia, por favor, medica, ty, co ba, fam, kulo, kroto. Kisi, patle! Já ti jdu pomoct. Drž to na stranu, drž to na stranu, kde je u sebe. Držíš? Jo. Nedržíš, vole. A ty co mám držet? Spodek vám tam mám. Jako, že jsem přišel konečně. Dobrý, jen to si, senor. No počkej, to rozhodně není o to. Teď najímají brigádníky někam do IKEA na, no, na montování nábytku, jestli bys nechtěl vyrazit. Nebo navždy. Ti ještě zbereš šroubky, to je vítězství. To může si tam dát Vixena taky nějakou knížku potom, když ti s tím pomáhal. Jo, můžu. Kama sutru. Děkuji, to mi fakt pomohlo. To nevypadá, ale... Ty jsi potřeboval podle mě hlavně psychickou pomoc, ne? Že tam ani... Je to tak. Jsem úplně vyřízený. Proč ti vidím, že to máme tady už blbě. Jak se tím může někdo živit, ty vole? Myslím, že ty lidi třeba udělají 8 takových skříní za den. No dobře. To jsou ty minčikovní ještě. Tak ty si dal. Ty si dal skoro celou. No, asi v jednu, vole. Jsou teprve 4, to je pohodlné. Já si myslím, že do půlnoci to třeba máme. Prosím tě, Marťa, až to budeš mi hotový, tak tady máš ještě jednu skřínku, jo, na zotovení, vole, bys jeděl. Vůbec to jsem nenos. Ale to super. Ne, asi. Mně se to taky líbí. Hotovo? Ne. Hej, ale nechci vám nic říkat, kluci, ale ta bílá má být zevnitř, aby když se do ní díváš, tak ať není šedá. Souhlas. Kvitovačka, ty vole, dřevo. Může znova. Počkej, to jsi takhle posral? Ale to už byla ta poslední fáze. Jsme tady chvilku nebyli. A nic dohlídně nejde. Člověk si může dovolit takovou malou chybu. Je tak. Už mám dobrý kámoši. Řekl bych, že naopak, kámo. Ne, já si to dělal, si dobře. Já nevím, vole. Oh, shit. Křup. Já budu, vole, máš to pojištění. Znádíčka, jo. I ruce. No, Marťas, ty to teď jako zase rozděláš, ty jsi to jenom zkoušel, abys věděl, jak doma to složit, jo? Tady jsem do práce. Tady to máš na... Je tady do práce, jo? Aha. A tady já už doma nemám prostor žádný. Tady je nějaká, vole, díra zbytečná. Tak kde je to pronto? Oh!
Jdeš tam? No jasný. To musím utáhnout, to je ošklivý, to je nesedí. A vidím, to nesedí. A když jsem to teď utáhl. Marťo, ale jako myslím si, že to je větší než ten stůl. Já jsem to měřil, ale to by tam sedět. Ty to chceš fakt pod stůl? Tady, já stále to vedle toho kompu. Taková byla původní myšlenka. Já si taky tomu tu knihu musím. Ale nebolá, co? Teď, když už to umíme nežít skládat, to by bylo hřív, no, kupte si to blíž. Kup to, kup jich víc, když to takhle mu jde od ruky. Hele, tak hotovo. To není ještě hotový, ty podívej se do toho plánku. Tamhle zbylo spoustu součástek. Jaký? Kde máš tu krabici s dvířkama ještě tady dopředu? Počkej, tam ještě v krabici něco? Ty dvířka ještě? Ne. Ty posuní. A kde? Ne, teď si děláš srandu, jenom. Dělám si srandu. Co? Jo, dělám. Už je hotovo. Finálka už tady. Se to nevím. Ladí jenom, se jo, to... tak jako, já to spravujem. Já to utřu. Skáňal deodorant, takhle to cákni. Ty utírá sobě kavolky. Pořádně. No, tak pojď s tím na ten stolek ještě, to chci jo, chceš to vidět? Jo, já se toho bojím. Kam to tam dáš? Já se to uděláš v neděli, ale tak dobře, kvůli tebe to udělám. Dobrý, že tady standa teď není, že mu můžu vzít místo. Teď jsem natočil Vixenola, jak tady operuje u Kai jako v úřadovně. To bude zle. Fakt to chcete vidět, jo? Pojď tam s tím. Tu mojí myšlenku. Takový práce, tady ti to nějak prosvítá, až to dáš krví. Už tam nějakou hudbu, jsem nervózní. Teď by to zůstane v ruce. Pojď, tyhle, no. Ty vole, to je těžký a kráma, ty vole, ten stůl nemůže vydržet. No, hezký. Hezká stolní skřínka. Ty vole, jo. Bomba. Je tam odsud, ale. Ne, asi. Ty vole. Yes! A přes ten monitor tam nedokážeš dát asi to, ne? Teďkon ty knížky, nebo jo? Si posunu. To je vymyšlený. Dobrý. Hezký, ne? A teď bacha, musím si to tady takhle, jo? Jeden. Co si o tom myslíš? Měš mít co dovnitř dát, jo? Jedinej, kdo tohle pochopí, bude fuky. Ty tady toho máš, ty, a to tady bude ještě zítra. Nebo už bude volán, to konec. Je! Bude konec ještě dřív. No, prostě víte, jak to zamýšlím, no? Jo, tak nějak tak to pak dopadne. Samozřejmě Holand byl první. To je prostě... Jdeme domů. Jsi spokojenej prostě. A tak jsem, jako, takhle jsem to zamýšlel. No, krásně. Na ně to je prostě knihovna, nevím, se to jmenuje knihovna na stůl. To nebylo tam na stůl, podle mě, ne? Stůl na stole, prostě tohle. Možná by se ti vešla ještě jedna malá knihovna na to. Z toho vejšky.